Je to tady, mám to pořád na tom telefonu. A pořád tam nemám všechny. Takže čau, já jsem Ziggyman a tady to je názor na Pokémon Go. Jo. Pokémon Go, nevím, kdy to vyšlo, protože teď, když začíná rok 2017, tak asi tak tipnu 10 měsíců. Já fakt jakože nevím, jestli už jakože to vyšlo asi tak před rokem 2016, nebo já prostě už nevím. No a prostě tady ten názor, prostě nějaký tipy vám dám, prostě to nějak okomentuju. Pokémon Go je dobrá hra, akorát hodně lidí, co potkávám, mi říkají, že když prostě od toho 5. levelu, když si musíte zvolit už prostě tým žlutý, červený, modrý, tak prej, kámoš mi říkal, že utrácí to kredit. Což jakože nevím, protože jsem to ještě neskoušel. Takže já si to dneska vyzkouším a zítra, no, přibližně zítra nebo pozítří by mělo vyjít, jestli to je pravda, protože den rychle sbíráte 5 levelů. Když jakože ono to je rychlý, když od 1 do 5 to musí být rychle. No, tip, vím, že všichni už to ví, jak se chytá Pikachu, že prostě ty Bulbasaur, Squirtle, Charmander prostě, jakože, já tomu říkám jakože si je nevezmete, prostě je hodíte někam do koše, ty vole, a prostě tam se vám objeví Pika, vy si ho ty vole, Pokéball leď a máte Pikachu. No, tak to je další tip, hlavně nejlepší tip jsou ty lury, no, co bych ještě víc řekl, já vůbec nevím. Akorát se mi stahuje Pokémon Go, ale nechce se mi to do prdele stáhnout. Protože mám nedostatek místa, takže já tady všechno vymazávám, všechny hry, co jsem měl, protože já jich mám hafo. No a prostě bych chtěl, prostě protože vím, že hodně lidí hraje Pokémon Go, tak abyste do komentářů pod video psali tipy, co taky znáte, nějaký zajímavosti, kde se třeba vyskytují legendární Pokémony. No, já nevím. Prostě pište takovýhle tipy a tohle je tohle je prostě video. Dám to takhle zdůrazním. No a to je asi všechno, takže loučí se s vámi Ziggyman a čau.